mi ten fízl žasné, když tě nese v náručí, vstříc politikům, co se tě už ochočí. Jebem tenhle systém. Anarchisto Ponce. Klinika chce dýchat a my s ním. Není to jen náš fight, je to kolektivní. Lidé dokážou žít i komunitně. Tak to vysvětli svoji tlusté bytné. Že... Yes, Kristo, ty to moc dáváš. Všechny osoby, jména, prostě čas i prostor je naprosto smyšlený, takže jakékoliv podobnosti jsou naprostá náhoda. A na tohle písničku s náma nebude hrát DJ Pitch, ale pozvali jsme si zahraničního hosta. Je to slovenská country folková kytaristka Buchna zo Žiliny. Přivítejme ji na jevišti. Hannah Montana.
tváře, přes den za barem, v noci Kadimírova záře, tak počúvajte jeho možný hlas. Zhoříš? Ježíš zas? Yes! To byl Boris, náš DJ. Kdybyste to nechápali, tak to byla písnička pro našeho DJ Piče. Já nikdy nechápal asi ty interní konotace, ale nevadí. Nás to totiž nezajímá. Ale pěkně!